Nalézt usvědčující důkazy. Pojďte sem rychle! Já chci pryč. Vy řekněte, co se tady děje. A přežít. Prokope, nebudeme se hrát na kočku s myší s profesionálním zabijákem. Je to tady pro vás nebezpečný. Poručík Hartmann, policie České republiky. Kde jste vzal ty plouta? Musím u sebe i divnější věci, to byste koukala. Sakra Braunová. Neměla jste sem vůbec jezdit. Dáma a král.